Čau, čau, tady Cody a vítám vás u dalšího videa. Jsme zpátky s I am the Ninja. Musíme tu hru dohrát, dodělat ten náš walkthrough, aby jsme tu hru mohli poslat do našeho herního nebe. No a nebudem nic zdržovat a jdeme na to. OK, tak jo, chybí nám už jenom ten Star Collector. Musíme nazbírat všechny hvězdičky, a aby jsme získali achievementy a pointy. Ten high score levels to už máme tak nějak dohraný, i když určitě nemáme high score. Jdeme na to, první level. Welcome again, it's time to become ninja. OK, tak jo, jdeme sbírat hvězdičky, hop hop. Super, první level, hodně easy, samozřejmě jako vždycky, je to zase takový asi nějaký tutoriál. Musím dávat trošku pozor. Tak, jedem, dobrý. Tak, Ježíš Maria, co se tady děje? Tady jsou všude sami nějaký hroty. Oh, ne. Oh, snap. Yes, dobře. Zatím nula smrtí. Asi, podle všeho. Dobrý, zatím všude máme. OK, tak jo, tady pozdí. Hej, skáč, bro. Hej, co je? Aha. OK. Ne. Sakra. Aha, ono to načítá i smrti z toho, z high score levels. To se mi nelíbí, protože tam jsem měl 712 smrtí a to jenom proto, že jsem to jak kdyby hrál dvakrát. Jo, takže proto tam je těch smrtí tolik. Dobrý, tak další level hotovej. Jdeme na level 4. Tak. What? Ne. Tak tohle bude docela asi náročný. Dobře, tak. Takže tohle by bylo. Snap. Ne. Shit. Tohle bude dobrý level. Tohle bude. Jesus. Ono to míří totiž přesně na mě, sakra. Ne. Yes! Dobře, já teď jsem to hodně dobře vyhýbal, byl jsem fakt dobrý. baví mě ta hra, je to dobrý. A ne, další Rocket Launcher, to nemám rád. Tak, tady se schovat. Tak, asi chcípnem, mám takový blbej pocit, že tady umřeme. To bylo vochlup. Ne. Tak, dobrý. Ne, sakra, tu je nějaký rychle, jak to? Ježiši! Ty brďo, co to je? Mě to neposlouchá. Ninjo, ty mě neposloucháš. Já musím stejně nahoru, aha. Jasně. Chápu. Jo, takhle to bylo udělaný. Yes! Hodně dobře. Tak, máme to. Co je tady? Tady mám nějaký vibrující kule se zkázy. OK. Aha. Ne. Jesus. OK, tak to jo. Tak to bysme měli, už tam nemusíme chodit do toho Mordoru. Tak tohle je easy. OK, tak tohle zase tak easy nebylo. Ne, sakra, rozemleli mě na kousíčky, to se mě nelíbilo, pojď, hop, skáč ninjíku. Hele, já na to můžu stát, aha. Počkej, co blbneš, kámo, tak, v klidu. Ne, do psí prdele. Tak, pojď, skáč. Ne. Já nechápu, proč on nevyskočí, když já mu říkám, že teď má prostě vyskočit, že jo. A normálně to funguje. A nevím proč, mě to... Holy shit, tohle bude zase na deal. OK, jdem na to. Maximal effort v angličtině, jak je to v češtině, sakra. V češtině to bude něco jako maximální soustředění, nebo tak. Maximální úsilí, jasně. Tak, yes, dobře. Vždycky si musím říct maximální úsilí a pak mi to jde jak pánovi.
OK, tak jo, to už je 7. úroveň z 20. Oh boy, to bude na deal. Tak, dobrý. OK. Čus, kámo, můžete nějakou asi ne. Tak, oh shit, tam mám... Teď se tomu vůbec nerozumím. Co se to děje? OK. Ne. Tak jo, nevadí. Ne. Tak bum bum bum. Bum bum bum. OK, tak, dobrý. Kámo, tak, No nic, přeskáčem to zase vrchem, párkrát jsme chcipli. Nevím teda, jestli to něčemu vadí, jestli jsme umřeli, ale mně je to jedno, protože já už to teda... Yes! Další úroveň. Jsme sakra dobří. No, tak jo, dobrý, jedem dál. co to je? Jo, takže tady prostě musím chcipnout. OK, chápu. Oh shit. Nein. Dobrý, aspoň jsem se zbavil tam... What? Takže chcipnout nemusím. Wow. Ne. Jesus. Tyjo, jak to mám vyskočit? Jak to mám vyskočit nahoru? Takhle. Aha. Jasně. Tak, tohle bylo poměrně easy, některé úrovně jsou takový lehčí, nejsou úplně to, ale u některých bych spáchal, jako bych se podříznul nejradši, než to hrát. Tak, dobrý. Wow, tak tohle bylo profesionálné. OK, co teď a tady? Yes. Yes, to jsem přesně chtěl. OK, shit. Ježíš, tak, šup. O oh, boha, to musím preskákat. Tak, pojď. Ne, tyjo, předtím jsem to teda hodně dobře trefil. Nein. Tak, pojď, pojď. Dobré, tak, jsme tady. Šup. Holy moly. A bože, teď zase se tady zasekám na úplný prkotině, to je prostě zákon schválnosti, level 1000, yes. Ne. Po každý, tady je dobrý, zajímavý, že i když to předtím dáte, tak to rozhodně není záruka toho, že to dáte i po druhý, prostě po každý vás ta hra vytrestá na sebe menším prostě zhoršení, po každý vás ta hra prostě vytrestá na sebe menším zhoršení na časování. Tam prostě není jako nic třeba teďka, jo. Já jsem zmáčkl o půl vteřiny později šípečku. No, teďka jsem prostě blbě skočil. To já ani nevím, že, jak mě to mohlo zajmout. OK, nevadí, pojď Koudy, to dáš. Oh, yes, bum. Ty vole, tak nechci pej furt. Level 10, no to poznáš, už jsme v půlce, už je to těžší a těžší. Jak jsem to předtím dal? Já už vím, já jsem blbec. Ježíš, skáč. Oh yes. To psí řiči. Tak, nevadí. Bože, tohle mě drtí moje nervy. Ježíš Maria, šup, skáč aspoň, když ti říkám, ať skáč. Jo, počkej, tam vlastně já nesmím takhle skákat, prdele. Často dostávám porodní bolesti. Vytřel. Tadá! Bum! Je to tam! Další úroveň.
Pět hvězdiček, jasně, bro, jasný bro, pět hvězd, pohodané. Tak, to jsme chcipli, oh yes, aha. Easy bitch, ty vole. Jesus Christ. A teď ještě tam tu šitku. OK, takže jste dole. Ne, já jsem vůl. Jo, takže tam tomu prostě neuteču. To je bez šance. Ale mohl bych zkusit udělat. Oh, yes. Bum, je to tam. Jo, yes, dobře. OK, tak jo, teď zase nevím, co se tady děje. Bada boom. Takže fajn. Aha, tak počkej, tak teď je to nějaký, ale jiný. Jesus! Je to jenom načasování. To mě to vždycky musí vystřelit přímo na ksichtu. Tak, pojď, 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 pojď. Ježíši Kriste. Obnov se, obnov se, obnov se, rychle. Ne. Ty vole. Yes, finally. Bum, bada bum, yes. Bam, je to tam. Je to tam, lidi, další úroveň. Už jenom 7 tady těchto pekelných šíleností. OK, tak tohle to je docela randál. Tak teď nevím moc jak na to, protože mě to sejme, i když vyskočím. Ty vole, tak teď fakt nevím. Myslím si, že tohle bude další z těch levelů, kdy úplně totálně se vykosím tady. A zničím tady celou planetu. Oh yes. Yes. Dobrý, už jenom pár tady těhle. Yes, už to seká zase k prase. Bum, jsme tam lidi, yes, další úroveň, hotová, yeah. Tak, máme tady další peklo, vůbec nevím, o co jde. Takže jdem, hop, hop, oh shit. Počkej, jak se mám dostat jako tam dolů? OK. No. Huh? Are you okay? Yes. Aha, ale teď já prostě netuším. Jak se mám dostat tam dolů? Ty vole. OK, tak teď tady jenom zeslednu takhle. Ne, tak teďka hop, hop. Ne, nějak tak podobně, nevadí, přijdem na to. Oh shit. OK, hele, já si myslím, že už asi vím. Tak, hop. Ne. Tak, hop.
Tak, hop, a ještě níž. Yes! Ne, mi restart, dej mi to znova. Dej mi to znova, já jsem zapomněl vzít tu poslední debilní hvězdičku. Damn man. Tak, tady to vezmem, takhle hop. Oh yes. Tak, dívej, pojď ho. Tak. Oh, naprofika teďka, naprofika, hodně dobrý, yes. Tak, tohle mě fakt baví, když se to dá jako nějak pořádně udělat, tak mě to baví. Hele, jasně, tady bude tohle. Sakra, mě dojde jetpack. Ne! A to jsem myslel, že to dám bez smrti a bez chcipnutí, a nevadí, tohle bylo jenom zlehčí úroveň 15. Zatím v každý úrovni máme tak nějak, OK, další jetpack. Tady skrz zase zubatu, tam tu. Tak, počkám, až nám to dojde. No. Co blbnu? Hej, bro, uklidni se, jo? Vyjdu. Jesus! Musím se trvat na druhou stranu. Boom baby! Yes, konečně. Zase jsem to restartovat, protože jsem z toho dostal záchvat steku. Píče, já jsem umřel tisíckrát. Je mi to nahoře nevidíte v tom videu, ale já jsem umřel 1028krát v té hře. To jenom kvůli takovýmhle vyjebaný levelům. Sorry, že jsem už prostý, ale pičo, to nejde prostě, jako nebyc prostý. Hej, kdo to dělal? To nejde ovládat. Tohle třeba level, fakt vyloženě, prostě, tam je 10 lehkých úrovní, jo, v té hře. 10 lehkých úrovní je v té hře. Ale pak je jedna úroveň, která prostě nejde udělat, za boha. A já jsem normální blázen. A já tady tyhle úrovně vždycky, jo, tam už je tolik krve, že už se to seká i ta hra, to už prostě nezvládá načítat. No a já jsem prostě takový blázen, že já tady tyhle úrovně dělám vždycky tak dlouho, dokud je nedodělám. Ty vole, teď tam zase nevyskočí, že jo, boha. Hej lidi, po neuvěřitelných 123 pokusech jsem konečně na druhé straně. A jedem a teď se... Ne, oh, teď se mám zabil. Historický moment. Už to nechci nikdy vidět, tuhle úroveň. V životě už ji nechci vidět. Ale mám všech 5 hvězdiček. Co bych neudělal pro 5 hvězdiček? OK, tohle bude taky dobrý shit. Tak, jdem na to. OK, tohle bude hodně těžký. To asi bylo jednodušší řešení. Tak, hop. Já vím, že bych asi neměl takhle umírat. Oh, shit. Ale třeba ten jetpack je úplně na hovno, vole. Chcipni. Nejhorší je na té hře, že vás to vždycky vlastně portne na začátek, takže vy celý to martyrium musíte absolvovat znovu. Je to hrozně na palicu. Tak, pojď. Hop. Oh yes. Vidíte? Dá se to i beze smrti. Tak, dívej, já teďka už nemusím dolů. Další level je hotový, yes. Level 17, už mám 2 úrovně a hra je dohraná, neuvěřitelný.
Oh, co tady s tímhle mám jako dělat? OK lidi, tak už jsem přišel na to, kde je problém. Poslední úroveň v I'm the Ninja bohužel nejde dát, protože je tam nějaký bug. Nevím proč, neptejte se mě, nevím jak je to možný, taky... OK, to bude všechno pro tohle video, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like. A uvidíme se u dalšího videa, čau!